Potem smo i tedy ze znanom na to otvorenie toho šulského leta přijeli. Tam je on tež ze mnou k doktor Friedrich Mičke šel, on šel ze mnou šel. On byl tedy direktor. No a velký díl těch, što se já potom později dožil, šulery jsou jeho stejně trošku směšné vzali. On byl kytro malý, řeče trošku odbité, nic tak, až to jeden nebo druhý. A tohle on mezi šuleryami tedy po těch druhých, já sobie vezmu z toho, nebyše jara připoznat, mi se zdá. Ale on byše jako direktor opravdu dobry. To nemůžeš jinak říct, dokud započalo se s tím, kdyby on tedy ze mnou neřečal, nebych já svoju drohu šel. Spavne prajne mám so ja jemu najbolje džakovať, zo vidženca tu rozmovu ze mnou může se činčil. Opravdu. Takže já bych byl pryč, to je věste. A potom bych já byl tež najskere zubený, najskere za našu řeč, za všetko, što ještě potom přišlo. To já z najmenša sam dženca tak posudžuju a tak vidžu.